Tak pojď. On říká, tady nebyla minulé lekce, něco říct. Jo. Mně jste chyběli minulý týden, když přinesl domů nahrávky, já říkám, ty mě normálně tak chyběli. Ale chci vás povzbudit v tom, že Bůh je dobrý. Není nikdo jako on. Amen? Amen. A co teď použiju? Každý z nás zakusil v životě starost. Zakusil v životě problém. Ale chci vás povzbudit a věřím tomu, že to každý pochopí. I to, který to nechápal. My jsme v Kristu a když jsi v něm, tak i když přijde problém, my jsme zemřeli s ním spolu s křtem. Naše těla zemřela. Naše starý já je pohřbený. A tak když jsi v něm, Kristus z nás ta naděj slávy, tak ten, kdo už zemřel, ty už nežiješ, ty už nemůžeš mít problém. Je to tvrdý sousto. A já neříkám, že problémy a starosti nemůžou nikdy přijít. Nepochopte mě špatně. I na nás se valej. I nás chtějí náš duchovní zrak odsunout od Ježíše. Dostat nás dolů. Ale už nežijeme my, ale Ježíš v nás. Amen. A tak když přijde starost, když přijde problém, co s ním udělat? Můžeš mít dvě varianty. Je to v pytli, anebo dát to Bohu. Ta první, ta horší varianta ti nepomůže. Ale ta druhá je vítězná. Protože když Kristus tobě, tak kdo nebo co je proti. Amen? Takže když přijde starost, tohle je starost. Tohle je starost. Tohle jsou finance, nemáš prachy. Potřebuješ něco zaplatit. Když přijde starost, Boží slovo říká, uvrhni to na mě. OK, Boží slovo říká, uvrhni to na mě. Co to znamená? Uvrhni. Bůh dokonce říká, hoď to na mě, uvrhni to na mě. Takže když to na ně můžeš hodit, tak teď ti tu starost Věrko dává. Koukej, ty seš příklad teďka Boha. Otče, já ti děkuju ve jménu Ježíše Krista, že ty jsi se mnou a když ty jsi se mnou, tak není nikdo a nic, kdo by byl proti. Já ti dávám tu moji starost, není to moje starost, já to nechci, ber si to, převezmi to a děkuju ti, že to vyřešíš. Tak Věrko, ty jsi teďka něco jako příklad Boha a je to v Božích rukou. Je to v Božích rukou. Amen. A teď přijde ten den, kdy ty prachy máš zaplatit. A stále je nemáš. A ďábel na tebe bude útočit. Tak co uděláš? Když je ten tvůj Bůh a ty seš Boží syn nebo dcera, co uděláš? Budeš se strachovat? Budeš si říkat, Bože, co budu dělat? Ty jsi to vlastně nevyřešil, ty jsi mi vůbec nepomohl. Tak já si budu půjčet za Mirkem. Půjdu za Palem. Palo, potřebuju pomoc. Tehdy, když se začneš strachovat, tehdy, když uděláš ten první krok a budeš si půjčit, budeš se strachovat, budeš říkat, Bože, co mám dělat? Ale nepůjdeš za Bohem a nebudeš mu děkovat, děkuji ti, že ty to vyřešíš, tak děláš to, že říkáš, tak Bože, dej mi to. Já si tu starost beru a já si to vyřeším sama, protože ty jsi to nevyřešil, Bože. A už to v Božích rukou není a Bůh už to nemůže vyřešit. A pak se říkáte, no, Bůh mi nepomohl, co se stalo, asi to nefunguje. Ale kde je chyba? Na straně Boha, anebo na straně nás, že jsme se strachovali, že jsme mu nevěřili? Já vás povzbuzuju. I já se to učím každý den. Super. Jo? Jesus! Povzbuzuju vás. Nenechte se mnou spláchnout a věřte Bohu. Protože když mu budete věřit, on se za vás přizná, nejenom před svým Otcem v nebesí, ale on je ve vás. A když on je ve vás, tak není nikdo a nic, kdo by byl proti. Amen. On je živý Bůh. On by nedal nic, co by nemělo cenu. Ale cena je zaplacená, je dokonáno. On je více než vítěz a ty jsi více než vítěz skrze něj. Amen. Tak se neboj, když přijde starost.
Máš dvě možnosti. Upřít zrak na Krista a jít k Bohu a nechat to u něj. Neber to, tu starost od něj, až to přijde. Neber to od něj. Nečekej potom, že to může být vyřešený, když ty mu tu starost vezmeš rukou. A necud se odsouzeně, protože pro toho, kdo je v Kristu Ježíši, už není žádný odsouzení. Amen. Už pro nás není odsouzení. Ježíš ho sňal. Ale to jenom ďábel přichází a našeptává. Vidíš, jak jsi špatná, vidíš, jak jsi špatný, zase si to nevydržel. Zase si mu přestal věřit. To je lež. Ty řekni, ty odejdi ve jméno Ježíše. Amen. Tak vás pozbuzuju. Ty jsi dcera Boží. Ty jsi syn Boží. A když Kristus v tobě, tak není nic, co by stálo proti. Dneska večer, dneska v noci, Maty měl horečku, kašlal, teklo mu z nosu a už útoky. Tak zase nejdeš do církve. A ráno Rádě říká, tak co miláčku, tak to vypadá. Když přišel, už měl věci v autě, tak já říkám, ne, to by ďábel dělal každou neděli. Já jdu. Amen. Protože Ježíšovy rány ho uzdravily. Tohle je jenom lež. Jestli vidím nějaký symptom nebo ho slyším, to je jenom lež. Co je větší? Boží slovo. Amen. Takže Ježíšové rány ho uzdravily. Krásně spinka. Díky Bohu. Amen. Amen. Tak pojď. Tak pojď. Haleluja. Takhle, když se probudím a něco zapomenu, tak manželka přijde a začne mi takhle kázat. Dneska je velký den pro někoho z nás. Čím dál tím víc křtíme, tím víc a víc míní a míní lidí. Všimli jste si toho? Příští týden. Nebo lidi mi volají. Ok, nic se neděje, je to svoboda. A je to povedené. Je to svoboda. Víte, proč Bůh stvořil člověka? Proč Bůh stvořil člověka? Kdo to ví? Bůh stvořil člověka na vztah. Na vztah s ním. Amen? Jiný důvod není. Bůh stvořil člověka, aby měl s ním vztah. Co je nejdůležitější teď, když hledáme Boha? Hledat jeho. Víte, když přijdou zkoušky a přijdou do života různé věci, přijdou ztráta práce, deprese a všechno, co přichází tady z toho světa, tak ten člověk potom křičí k Bohu, když nevidí přesně výsledky, nebo když to, tak to zdá. A je to mentalita, taková ta padlá mentalita. Ale já vám chci říct, Bůh je věrným a spravedlivým. A já vás pozbuzuju, aby vy jste nehledali ty věci, zázraky, aby vy jste nehledali to požehnání, jakoby aby vám žehnal, ale abyste hledali jeho. Protože když budete hledat jeho, pak přijde všechno. Bůh totiž, on je láska a on všechno dal do lásky. A on řekl, minule jsme si říkali o tom obrazu, tak to je přesně ono. Kdo má syna, má všechno. Ale lidi nevidí to všechno v Kristu. Oni vidí prostě ty majetky a očima, to, co můžou cítit a vnímat, ale už nevidí tu lásku ke Kristu. A Bůh, vemte si, je milion církví. Někde jsou církve, kde se dějou ty věci, vyhání se démony, jsou zdraví, nemocní, křísí se mrtví. Někde se to neděje. Víte, pojďme se koukat na něco, co přináší to ovoce, co přináší to výsledky. Pojďme se učit tam, protože když se budeme učit tam, kde nejsou ty výsledky, tak u Boha je všechno v pořádku, ale u lidí je něco špatně, takže to znamená, že oni nechodí ve víře. Takže pojďme hledat Boha celým svým srdcem. A já si kladu otázku, víte, někdy chodíme do církve. A proč vlastně chodíme do církve? Aby jsme slyšeli nějaké dobré slovo,
aby prostě jakoby těšíme se tam. Ne, pojďte do církve kvůli tomu, aby vy jste vyšli jiní. Aby vy jste byli blíž k Bohu. Aby vy, když slyšíte to slovo, aby vás začalo proměňovat zevnitř ven. Protože Bůh stvořil člověka na obraz Boží. Když ho stvořil na jakoby obraz, na svůj obraz, tak chce, aby ty si manifestoval Ježíše a Krista, aby v tobě viděli lidi všude tam, kde jsi. Takže Bůh stvořil člověka na vztah. Dokonce i když zřešil člověk, tak pořád Bůh přišel a hledal člověka. On neřekl, víš, a teď si tohle udělal a teď budeš mít tohle a já nevím, za trest a tady to. Ne. On tyhle věci, to, že zemře, neřekl ještě předtím, než zřešili. On řekl, když mě neposlechnete, když budete jít z toho stromu, tak zemřete duchovně. On to neřekl potom, co se to stalo, ale před. Takže ono se stalo, jenom se naplnili slova, protože Bůh nelže. Takže se to muselo stát. Rozumíte mi, co myslím? Bůh nás netrestal potom. A hledal, říkal, Adame, kde jsi? Kde jsi? A Adam se schovával. A víte proč? Vy, když uděláte něco špatně, tak se cítíte hrozně a schováváte se. A nechcete jít k Bohu a nechcete, prostě jste uzavření sami sobě a jste prostě vnímáte a jste naštvaný a nasraný, když se tak řeknu, vevnitř na sebe a hledáte prostě příčiny jinde. Ale proč nejdeme k Bohu? Protože se cítíme špinaví. V tu chvíli se cítíme špinaví. Jenomže to je právě, to je něco, jako když had jde v trávě a šeptá ti a drží tě tam. A to je přesně to, co se stalo Evě. Je to taktika ďábla, který chce, aby si zůstal pořád v tom neodpuštění, pořád v tom, že nejsi hodnej. Bůh chce, aby ty si věděl, kým jsi v Kristu Ježíši. A když to nebudeš vědět, tak nebude ani s tebou jít to požehnání, který nám Bůh dal. Ty musíš vědět, že v Kristu Ježíši jsi... Co jsi v Kristu Ježíši? Ten, kdo je v Kristu Ježíši, pro ně není nic nemožné jako Boží dítě, přesně tak. A ty musíš vědět, že jsi Boží dítě. Ty musíš vnímat to, že Bůh tě miluje. A ty musíš jít za tou láskou, protože to je to všechno. Já ti říkám, nežeň se za těma věcma. A potom, když se nebudete hnát, tak uvidíme to, co jsme viděli tady. Že vidíme, jak démoni odcházejí. Vidíme uzdravený, nemocný. Tak bude to víc a víc, protože Bůh poctí a on svoje slovo, on ho potvrzuje, když je to jeho slovo. Takže když on uvidí čistou lásku k němu a budeme vědět, že v jméně Ježíš stance, tak se to stane, Bůh to potvrdí. Proč? Protože je to jeho slovo. Protože to není jako někdo může říct v jméně Ježíš stance a nic se nestane. Proč? Protože ty slova nejsou ve víře, nejsou naplněný vírou. My žijeme vírou. A vírou znamená, máte někdo Bibli? Nemáte. Kdo má, tak Marek, pojďte do 11. kapitoly. 11:23 nebo 22. Ježíš jim řekl, Marek 11:22. Jo? OK? Tak jdeme na to. Ježíš jim řekl, mějte Boží víru. Amen, říkám vám, že kdokoliv by řekl této hoře, zvedni se a vrhni se do moře a nepochyboval by v srdci, ale věřil by, že se děje to, co říká, tak se mu stane. Proto vám říkám, věřte, že všechno, oč při modlitbě prosíte, jste dostali a budete to mít. Sledujte. Víra. Co je víra? Člověk si řekne, když tě vezmu sem a řeknu sedni si na židli, tak ty věříš, že ta židle udrží, protože vidíš, že máš 4 nohy, nepotřebuješ tomu věřit. Víra je, někdo si myslí, že víra je věřím Bohu, on to udělá, ale víte co, to je daleko víc. Je to víra naplněná láskou, koukejte, sledujte. Kdo se někdo modlil za něco a čekal a prostě jakoby, až se to stane? Asi všichni, ne? Jo, a sledujte, víte, proč se to nestalo někdy? Protože Ježíš říká, mějte Boží víru. Nemějte tu lidskou víru, jako mají všichni, ale mějte Boží víru. Boží víra je naplněná tímhle. Říkám vám, že kdokoliv by řekl této hoře, co je hora?
Ježíš řekl, všechno, co je vyvýšený, všechno, co je ty pahorky, budou snížený. A zase obráceně. Co je hora? Hora je tvůj problém. Amen. Hora je tvůj problém. Sledujte. Kdo ví, že Ježíš mluvil k bouři? Učiš se. Kdo ví, že řekl zmlkni? Moři. Kdo ví, že mluvil k fíkovníku? Kdo ví, že mluvil k těmhle věcem? Proč? On nám dal příklad, jak máme mluvit my, když přijde problém. Když je hora, nějaký problém v tvém životě, tak je to hora. A Ježíš říká, mluvte k té hoře. Ona se musí pohnout. A někdo řekne, ale já nemám tu víru, víš, brácho, je to hezky. Ale já nemám prostě takovou víru. Ty nevěříš Bohu? Jo, věřím. Tak máš víru. Víte, co v tom hledáme? Bůh to zabalil tak úplně do jednoduššího, takovýho, tak bonbon, když ti domů bonbon na ti a ty si ho rozbalíš asi a nehledáš tomu, jakoby je tam kód číselný, musím to rozkódovat, abych si mohl vzít bonbon. Rozumíte mi, co myslím? Jo? Já ti dám bonbon a ty tam budeš dát kód, jak to mám otevřít ten bonbon? 5, 4, 8, ne, rozbalíš ho snížil a tak je to jednoduchý, Bůh to udělal jednoduchý, aby to pochopil každý. Amen. Amen. Takže když říká, mluvte k té hoře, zvedni se a vrhni se do moře a nepochyboval by v srdci. A teď sledujte, on nepochybuje v srdci. Že to, co říká, se děje. Sledujte. Ty se modlíš, ve jménu Ježíše buď uzdraven. A v tu chvíli ty musíš vidět toho člověka uzdravenýho. Ty musíš vidět, že je uzdraven. Někdo na mě kouká, někdy to slyšel poprvé, já taky jsem na to koukal jako poprvé. Amen. Přece když se bude modlit za slepce, tak nebudeme koukat na to, že je slepej, protože ty víš, že je slepej. Ale když budeš s tou mentalitou, on je slepej, tak nemůže být nikdy uzdravený. Ale, jako to tady říká, mluv k té hoře, takže budeš mluvit, nebudeš pochybovat v srdci, nebudeš pochybovat, že Boží slovo říká, že jeho rány uzdravily. A stane se ti. A stane se vám, ta hora padne. Amen. A já jenom, když se budete modlit za nemocnýho, k tomu dojdeme, asi to bude úplně nějaký jiný vyučování, ale mějte tu mentalitu, že když vkládáte ruku na nemocnýho, tak ji vkládá Ježíš, protože on je v tobě. A on je živej Bůh. Amen. Takže když vkládáš ruku na nemocnýho, modlitba víry 10 až 15 vteřin. Proč? Protože tvoje mysl nestíhá přemýšlet, aby říkala, co ještě řeknu, jak se ještě pomodlím, jak dlouho budu se modlit. Protože my, kdybychom chtěli, tak my bychom chtěli toho člověka uzdravit. My. Ty toužíš, aby ten člověk byl uzdravený, ale to už není o tobě. Ty už jsi zemřel. Ty máš být živej Bohu. Amen? Takže my jsme živí Bohu. Takže modlitba víry 10 až 15 vteřin proto, aby my jsme nemohli vymyslet svojí silou, svojí hlavou, svýma myšlenkama to, jak on má být uzdravený. My nemůžeme radit Bohu, jak ho má uzdravit. Amen? Ježíš už ho uzdravil, už je dokonáno. Takže je tady problém kolene, bolesti odejdi ve jménu Ježíše, koleno buď uzdraven. Dokonce Ježíš řekl kolikrát, ať se si stane podle tvojí víry, když za ním někdo přišel. A stačilo to. Takže buď uzdraven. Proč? Protože ty nestíháš přemýšlet. A takhle jednoduchý to je. Takže on může jít malý dítě, vložit ruku na nemocného a bude uzdraven. Tobík se modlil za moji mámu. Tak nám přišla domů s křečma v břiše. Říká, mě hrozně bolí břicho a to. A Tobík, protože syn vidí otce, tak ho napodobňuje. Amen? To, co dělá dítě, dělá i otec. Kdo jste rodiče, tak to víte. To je normální. A tím, že v tom vyrůstá, že to vidí, tak on dělá to samý. A přišel k mojí mamce a jenom jí dal ruku na břicho. On neřekl bolesti odejdi, on řekl Ježíš. Moje mamka si odskočila, vrátila se a říká, hele, to mě to normálně přestalo jako. A Tobík přišel k mamce a říká, mami, babi, to Ježíš tě uzdravil. Jo? To je skvělý. A taky nepřemýšlel, co bude říkat. On mějte dětskou víru. Jo? Teď chvíli přeskočím, ale hned se tomu vrátím, když jsme připomněli jednu, já jsem to říkal na jedné konferenci v Kolíně, když jsem říkal mojí mámě, jsem jí říkal o Ježíši, a říkal, mami, fakt, slova jsou důležitý, mluv k tomu. A ona
ona si na to vzpomněla, ona byla venku ze pse, měla vlčáka, a teď byla zima a teď vzpomněla se na to a říká, kurník, ten pes, a ne se jakoby vyčurat, ne, chci jít domů, šel prostě, aby to, tak to není normální, tak řekla, pes, vyser se, ve jménu Ježíše. Pes se vystral a ona řekla, představ si, mluvím spolu, a říká, představ si, normálně, co se mi stalo, slovo fakt funguje, říkám, funguje, amen. Ale počkej, ještě jedna, to je taky taková srandovní. Shodou okolností mamka tchýně, tak taky říká, do 3 dny nespí, 3 dny nemůže spát, manžel furt chrápe, já už to mám dost. A šla za rádio a říká, co mám dělat? A rádio říká, je v tobě živej Bůh, poruč tomu chrápání. A ona udělala, přestaň chrápat ve jménu Ježíše. Sedla se na postel v noci, byla tak naštvaná, že v té autoritě tomu poručila. Já jsem tomu poručila, on 3 dny nechrápal. Takže víra funguje. Víra funguje, slovo funguje. Víte, já vám něco chci říct, jo. Vy když jakoby jste v Kristu, tak už ve vás je Kristus, ten větší. A vy, co řeknete slovem, tak vy formujete ty věci slovem. Nebe to slyší. A pokud vy tomu věříte v srdci, tak se to stane, musí se to stát. Ale běžte děti tam dovnitř, jo? Běžte dovnitř. Takže, pojďme verš 24. Proto vám říkám, věřte, že všechno, oč při modlitbě prosíte, a teď slyšte, jste dostali, už jste to dostali, ne, že to budete mít. Dostali jste to. Pak to budete mít. Tohle je víra. Víra je, že věříte, že jste to dostali. Pokud ty se modlíš a očekáváš, že to bude, sleduj, něco ti řeknu. Možná to přijde jako logický. No jasně, očekám. Modlím se, tak to očekávám, je to špatně. Není to víra. Víš proč? Protože to je budoucnost. Víra je teď. Víra je přítomná. Takže pokud věříš, že jsi to dostal teď. Pokud očekáváš, nejsi ve víře. Tohle to učím. Vyučuje Ježíš. Tady to přináší výsledky. Tohle je víra. Takže pokud se modlíš, tak Bible říká, modlíš se, ale nedostáváte, protože se modlíte zlé. Modlíme se podle sebe. Ale pokud něco nedostane, nevidíš Bibli, to, co říká Bible, a ty to nevidíš ve svém životě, tak proč to pokračovat? Pojďme jako ten počítač přeměnit. Pojďme makat a pracovat na tom, co vlastně přináší tu živou vodu. Takže když se modlíš a přicházíš v autoritě, protože Bůh ti dal autoritu, šlapat po hadech a štírech, a ty už všechno máš a je jenom na tobě, co ty uděláš. Hodně lidí čeká na to, až dostane Bůh, já nevím, jaký pomazání, někdo přijde šáhne na hlavu a řekne, teď už můžeš jít. A pak to funguje, víte proč, protože tomu věřím. A já vám říkám, vy nepotřebujete čekat, až někdo přijde a v jméně Ježíš budeš prorokovat, ty budeš ne. Já ti říkám, ty to ve mocným jménu Ježíš v autoritě a začni tomu mluvit, začni to dělat, protože to je víra. Takže říkám vám, že kdokoliv by řekl této hoře, zvedni se, vrhni se do moře a nepochyboval by v srdci, ale věřil by, že se děje to, co říká, bude to mít, stane se mu to. Jde Bible říká Boží slovo, že že kdyby měl někdo tu víru, jako hořící zemínko, malý, ten nejmenší zrno, a Bůh dal každému míru víry, to víte. Takže říká, kdyby měl někdo tu nejmenší, tak řekne a ona se pohne. Takže ne, že nemáš víru, to je lež, ty máš víru. Ale ty potřebuješ vytáhnout, jako když jdeš platit a potřebuješ peníze, tak ty potřebuješ vytáhnout ze sebe ven. Uvolni to moc v jméně Ježíš. A potom Bible říká, že 10:36 potřebujete vytrvalost, abyste dosáhli zaslíbení. To znamená, že potřebujete, víte, ďábel drží církev a vyhovuje mu a jemu nevadí, že tady je milion církví. Jemu to nevadí. On tleská dokonce a on říká, jo, církev běžte, když tam není Boží moc. Jemu to nevadí. Rozumíte mi? Ale tam, kde je Boží moc, on se třese, on se bojí. A já vám říkám, že tady je Boží moc. Amen. A je v každém z vás. Ve jménu Ježíše. A já vám říkám, že vy budete dělat tyhle věci. A budete dělat ještě větší než Ježíš, on to řekl. Protože musel kluci.
Takže nekoukejte na sebe pořád jakoby já, ale když zemřete křtem, umíráte sami sobě. Aby mohl žít Kristus ve vás. Víte, jsou různé věci, kdy my koukáme, hledíme pořád na to tělesně, na těma očima. Víte o tom, že v Janovi, myslím, že ve 3. kapitole, nebo ve 2. přesně nevím, je napsáno, že ďábel jde skrze 3 věci. Sledujte, něco vám ukážu. Touha očí. Jak to vypadá? Už jsem to tady říkal, ale je to důležité. Do vás, aby to šlo do vás, abyste věděli, co on dělá. Touha očí. Eva, koukni na to, jak je krásný. Nebo když přišel za Ježíšem, podívej se, dám ti království. Jak byla mi dána království, dám ti to. On mi ukázal to, co platí na lidi, ale na Ježíši to neplatilo. Proč? Protože on věděl, on byl Bůh. A ukázal mu to království. Moc, můžeš mít moc. Takže jde skrze oči. Vidíš pěknou ženskou, vidíš pěkný auto, vidíš tyhle věci a chceš to? Přitahujete to? Tak si oklamaný, protože tě to přitahuje jenom tělesně. Ale v duchu a jinde si tleská Satan. A říká, mám, jo. Protože Bible říká, že tohle všechno pomine. Ale moje slova nikdy nepominou. A já vám říkám, jestliže vy nežijete ještě tak a víte, že děláte něco špatně, já vám říkám, nenechte to, protože všechno, co je skryto, vyjde na povrch. Nikdy. Jestli si myslíš, že to bude utajené, tak to nebude utajené, vyjde to najevo, protože Bůh a Boží slovo to říká. A to, co říká Boží slovo, je pravda. Takže pokud miluješ něco a nechceš něco ztratit, běž za tím a odhoď všechno, co nepatří do toho stavu. Já tě pozbuzuju jako brácha. Bůh je Bohem, není Bohem zmatku. Ale on dává ty vztahy dohromady. On miluje lidi. A on nechce, on říká, ne dítě, já tě miluju. Ale nebuď, ať Satan dává, víš co, on jde a dává ti do cesty. Touhle očí, druhý. Co je druhý? Touhle těla. Chci to cítit. Víte, tuhle nahrávku vidí hodně lidí. A někdo si řekne, jak tohle může kázat, jak tohle může... Ne, pojďme být normální, Bůh miluje nás, jaký jsme. Na co si budeme hrát? On nás miluje. A to je právě to, že ty kážeš proti tomu, ty to neschvaluješ. Rozumíš mi? Nebuďme jako nějaký, který, nemá kravatu, ne. Ale v tobě, jestli žiješ, živej Bůh. Lidi to vidí a Bůh to potvrzuje. A já ti říkám, my nejsme normální církev. Nejsme normální církev. Nejsme normální. Nejsme normální. Protože ten, kdo žije v nás, je větší, než ten, kdo je ve světě. Takže teď, když někde budete a budou přicházet věci, v jméně Ježíš, použijte autoritu, kterou máte. A nezdávejte se, necouvněte. Protože jestliže to řekl Bůh a vy věříte Bohu, tak když to nevidíte ve svém životě, necouvněte, stůjte. Protože Bůh nelže a nemůže lhát. Takže když si stojíš, ale pořád to nevidíš, a pořád jakoby, a jde to na tebe, stůj. Protože s Kristem to svalíš. Amen. A ještě... Jo. Funguje to pro mikrofon. Ale jde Matiska, aby se nezbudil. My jsme takhle kázali spolu... On se bojí, že mu vemu My jsme takhle kázali spolu v Olomouci, jo. A bylo to fakt jako... Zajímavý. Tak a pojď tématu. Daniel, jak dlouho čekal na odpověď? 21 dní. Je to tak? 21? A teď si představ, že my něco Bohu dáváme a druhý den, ještě ten den to chceme mít vyřešit. A představme si Daniela. A čekal proč tak dlouho? Protože anděl byl poslaný Bohem hned, jak Boha poprosil o odpověď. Ale anděl byl zadržený kým? Démonama.
a nesl mu tu odpověď, ale bojoval s nima. Je důležitý, jak vy budete věřit, protože na vás to záleží. Vy můžete mít odpověď hned. Bůh totiž mluví hned. A jeho otce slyší jeho hlas. A když budete znát Boha, tak budeš vědět už co, když znáš svého manžela, svou manželku, počkej láska. Tak budu vědět, co mi chceš říct, dokonce teď vím, co si myslím. Říká si, počkej doma. Chápeš? A takhle to i s Bohem. Když znáš jeho, tak víš, jak ti odpoví. Když znáš slovo Boží, tak znáš odpověď. Protože on je to tělo, které přišlo tady na zem. A to tělo se stalo slovem. Amen. Amen. Já chci říct ještě jednu věc, jo? Že to byl starý zákon. A sledujte, přece jenom Bible nám říká, že jsou boje. Ale víte, co vám řeknu? Že vy žijete pod novou smlouvou a sledujte, něco vám ukážu. Nebe přišlo do vás. Nebe je ve vás. Když se modlíte, Bůh to slyší okamžitě. Amen. Amen. Ale pozor, i peklo to slyší. Takže vaše slova buď přináší život, anebo smrt. To, co mluvíš, to tajemství v tobě ty jsi. Amen, přesně. To, co mluvíš, to máš. A proč to víme? Protože Bible říká, že čím je srdce plný, tím to Ústa přetéká. přetéká. Takže když ty mluvíš, tak budeš vědět v tom člověku, co je. To, co budeš mluvit, to se bude dít. Poruč té hoře, ona spadne. A vidíš, kolikrát mnozí z nás řekli, tohle se může stát jenom mně. Ty já ten vlak nestihnu. Jo, proč? Protože tvoje ústa to povolujou. Stejně tak, jako když cítíš bolest. Tvoje ústa dají povolení na to, aby ta bolest přetrvávala. Mě bolí koleno. Amen. A přitom se pomodlíš a řekneš, koleno budu uzdravený. Ale jak to, že nepřestane tě bolet? Víra přichází skrze slyšení, ale taky nevíra. A víte, co je důležité? To, co vy posloucháte, tím se cítíte. Jestliže přijdeš domů, a já neříkám nic proti tomu, ale jestli si zapneš zprávy a koukáš na televizi, tak ten strach, celé, všechno jde do tebe. A je to tak. A potom najednou viděla si ve zprávách něco a já tamhle nemůžu, protože teď je období chřipky, teď se dělou vraždy a tamhle to a strach tobě dominuje, ale ne Boží slovo. Přesně tak, je chřipková epidemie, pozor. Jak pozor? Lidi ve světě říkají pozor a naše padá přirozenost souhlasí a ta cesta se zdá být dobrá. Ale Ježíš nám udělal cestu, která je úzká a jenom spravedlivé z víry jí projde.